aqui com a gente. A mulher da roupa da casa. Sim. Você deve estar com o mal? Isto é com o mal, mas sim. Não, vou depois com a vitória. Só? Não, vou depois com a vitória. Tenho muito. Está ali? Está ronso, não é? Está bem, mas a gente está em vez de ganhar. Tak to si jedeme až na... Až tady na tady tu dolu, jo? Tím pádem. Tak můžeme zajet potom na svačku. Jo. A jedeme k chatě teďko, nebo ne teda? Jo, teď pojedeme k chatě. No, jakože chatě jedeme. Ale my pojedeme tutma, víš, jak se jede ta paní. Bych si nechtěla být takovou motory, těma. Jdeš poslední. Co? Ten maj. Je zase tak dvě otáčky. Nebo ho, že pojedeme s tebou. Nebo, já pojedu poslední. Jedeš za mnou, jo? Ne. Proč? Já jedu poslední. Proč? No, protože je radši. A do nás bude točit? No já snad, ne? Teda. To je jedeš poslední, jak tady točíš, ne? No.
barva. Můžu vidět vírus do mě. Hej, jedeš? Tak tady jedeš fotovačkou, ne? Tady to? Jo.